Dámy a pánové, já vás zdravím u dalšího dílu z herní série Fear. Minule jsme úspěšně vyjmenovali vojáky sil Replika, kteří byli způsobili za havárii toho našeho vrtulníku, a dnes budeme pokračovat po cestě k opuštěnému průmyslovému středisku. Co pak nás tu čeká dále? Nějaká munice je, nic. A tady je dost munice, dobré. Pěkně osvětlené. Zvučí pojistky. Jsi malý člověk na taky vrata. Aha. Pak to máš. Nazdar. Už se ukazuješ. Yikes. Šamejda, na tebe plito a tak drahou munici. To, tohle. Šup. Checkpoint. Lékárnička, další lékárnička. A je. Tady je to nějaký moc rozlehlý. To ne... Víči. Vole. Aj. Odpalte se sami, šmejdi, vole. A víte co? Šupneme si tam jednoho do žíry. A jde to vončo. A kde to ještě někdo... Tak, je to ještě něco? Ty vole. Hmm.
Tak, myslím, že tam byl s raketometem jako. Well, why not? Tohle davaj, davaj. A nep. Když ti to chce nakopat prdel, ale dá ti to dost lékárniček. No. Tak, dofarmíme. Davaj. Bolši, kevlar. Sakra, tady bude něco velkýho asi. A nebo bylo. 15 raket. Počkej, to nechci. Plný. Jo, fix. Tak já si počítali, že já zeberu ty vesty. Dřív, než půjdu na toho chuligána. Že to je checkpoint. A že by... Ne. Tak počkej. On byl tady, tak tu někde musí být cesta. A, že se ptám. Jistě se seknu futr, ty vole. Bouchne to, nebouchne to, ty vole. Aha. What? What the hell? Schovat. Sure. Tak to vidíte, že to je taká šupa, ten raketomet. Tak jsem ho použil hned. Co já bych píču? Hajzle, jeden, drzí, vole. Jsi jenom tak prostě došel. Tak, dávaj tohle pro změnu. Jo, jaká byla vesta. To je jenom komín, dobré. Tak
to safe. Checkpoint, takže je to safe. A... A pěkně. Střechy. Bye bye, pitomci. A co dělali tady nahoře červy, ale... Aspoň od nich pokoj. Ještě podíváme toho po venku, co tu je, ale není. Nic. Tady je taky kulový, no jo. Striky určená jedna jediná cesta a bohužel nic dalšího tu není. Takže... Well, vylutujeme všechno, co půjde. Nic. Tohle nebude prázdný. Nebo jo? Aha. Jo. Takže pět. Tunel a la myš. Chodí tam něco nebo tam nechodí nic. Nic tam není vidět, tak ukáž. Checkpoint. Yeah. Ale nepovídej. Mám jeden granát. Spálně, jestli mi tam přistane něco na hlavě nebo ne. Jestli, že to po mně jebne. Žebrák. No, to už jsem sundal celý squad. Ale já měl 10 lékárníček, nice. Takže už jen 9, tak... Je dole, takže není, takže je hore. Je tam něco, nebo tam není nic. Flashlight, halo. Tak prej je to asi OK, no. Že jsem tu někoho slyšel.
vidíš, jak to jde. Cípnout rychle. Aby to bylo pěkně blbý. Kdyby zrovna při tom lezení někdo přišel ze zadu, začal mi to krosit do zad. Že, pánové? Tak, ještě někdo. To je žebřík. Je tu ještě něco pěkného. A je to zase skok dolů, ne? Asi jo. A ještě je tu lékárnička. Dobrý, 10. Tak to si zrovna jednou hodíme do žily. Jedna lékárna. A jedem. Pušky sem, náboje sem. Vůbec se nestyďte. A to ještě nechci. Aha, počkej, to... Kam nevede. Ale v tom případě, když to nevede nikde tady, tak že by ta cesta byla tamto dole? A přece blbost, ne? Aha, tak není to blbost. Tak to byly jenom... Vedlejší cestičky, nějaký šťavnatý odměně, no. Pistole, lékárna. Tady to dolů. Mini, těch mám asi dost a mě čeká auto. Ale. Tak a to bude finish nebo ještě někam? Checkpoint, takže jdu dobře. Já ti dám granát. Někdo někde. Pokrpeno. Pokrpeno, vystříleno, uloženo. Co? Žiješ? To si děláš piču, že to ještě žije. To vystřím 9 raket a on ještě žije, jo?
Aha. Je ještě někde tam, kde a potřebuje zálohy. Desátá, dobře. Tak. Nic. Šéfujem. Další lékárničku, další granát. Další heavy. Pa, pa. Aha. Moc mám full, takže. OK, no, škoda, tam se asi jen tak nedostanu. Kevlar. Skama. A? Co tam ještě žije? Zdechni, jo. To hodně byl vybarali. Že mi člověk má stát. Tak, doplněno. A. On to fakt myslel vážně. A. Aha, takhle. Tady to sem. To tam nebudu nechávat, nebudu se k tomu vracet. A vezmu si asi tohle. 9 raket. A nebo samopal. Kdyby kdo to měl víc nábojů, než kolik tam bylo, tak... A jo. A taky... Přítomnost silnější, no. Se nedá nic dělat. Checkpoint. Gečke,
Prčic. To je granát. Bčko, ne Gčko. Sakra, jsem si zbytečně vypnul granát, no, co už. Dá se. To bude nějaká svině velká, že? Oh my gosh. Tak to by mě zajímalo, co mi tu vyjede. Trezorové dvířka. Tak, ukáž. Co bude nahoře? Aha, tady to vypadá na pokračování. Okay. Takže by tu nebylo nic. Takého. Je to už jsou tíhle. To si... To si jiní. A nová gana. To je poloautomatická puška, no to nechci, dobrý. Je tu něco zmáčknout? Ne. Ok, tak je tu. Kromě doplnění imunice. Ok, tak jdem dál. A vzhledem k dioci, tak to už bychom se měli aj blížit pomalinku ke konci. To tak vypadá. To jsme obešli. Debated? Nebo ne? Aha. Vypadá jak chodba, kdyby na mě něco mohlo ještě buffnout. Mhm, ale lékárničky zrovna plné. Well... Tak, co mě čeká, nemine. Checkpoint. Že bych se jich lekl, ale... Tak to mám člověk nikdy. Ještě je to sviňák nějaký. A tyhle ty nemám rád. Podle hudby by to ještě někde měl být nějaký. Aha. A ještě nějaký sráč. Hmm.
Aspoň, že tady ty hřebíky je trhají na kusy. Je. Tady ty svině. Se hezky seklo. Tak. Mně se to zastavilo někde na úrovni brnění. Do životu to nešáhlo, ku podivu. A checkpoint. A je zatracená věc. Hodně tučně ta zbraně. A je do toho třeba neplýtvá munici jenom. A jo, au, dávám tomu damage. Oh. Takže by tady byli ještě sekuritáci, anebo to se staví aj proti těm svým. Zajímavé. No. Věřím, že tady nic. Tak. A zde. Kevlar. Kevlar. A lékárna. Tak to jedno HPčko si fakt nebudu doplňovat z celé lékárničky. A nebo jo. To by bylo další, takže... Well, why not? Jo, sekuriťák. Kurňa, ty jsi přežil ještě tady s kámošem dlouho. Než se tady objevil Armanach se svým jebnutým robotem. Nice, já to jdu zkusit snipnout tam z toho okna zase. Zkusím si vzít tohle. Vidíme, jestli to půjde přes ty okna vidět nebo ne. Já, je tam. Byla sprostá rachytlička, kde seš ty? Šmejde. Thank you.
Tak je prvotoj. Jej. Půl HP. Vezmeme zbylou lékárničku, co tam byla. Tohle slejdnem. Tak. Kde jsem ji zdechal? Tady někde na zdi. Jo. Yeah. Davaj. Mě zajímalo, jestli by ten raketomet na místě tak ze země něco udělal. Víc nebo ne? Tady do té bestie velké. To byly dva. Sleduje ta kamera. Sek. Moje vest. Ty hajzla, moje vesta, vole. Aby byli rádi, že se jim někdo postaral o ty velký roboty, tak ještě potravuji offline. Davida, vida. Davaj. Všecko dobité. Mě je zajímalo, co to udělá tady s nějakým tím vandrákem. Si tam lícové svou. Krása. Dobrý večer. Večer, dobrý den, tady při těch budíčkách to ani není. A, výtah. Poznat. Tak, jukneme ještě tady na plošinu, jestli tu něco není. A, už to tam vidím. Davaj, davaj. Joink. HPčka zadarmiko. Tak, k jakým čertům nás to... Aha. Bomba. Oh. Yeah. Propadl jsem výtahem a vylezl. No, radši čert viskama. Většinou tam chčije krev. Padají ze stropu. Zmizni duchu.
Kurva, kam mám jít? Pakuj. Pýtach. Aha. Good night. Duch. Pýtach. Čup. Dámy a pánové, tady to pro našek zapíchneme, jelikož tahle kapitola zde končí. No pěkně. Děkuju za zhlédnutí dnešního videa, doufám, že se vám Fear líbí a naviděnou zase příště. See ya.